Přesně před 30 lety byla ukončena největší rekonstrukce Národního divadla. Jenže zub času je neúprosný a neušetří nikoho, ani zlatou kapličku. Takže se restaurátoři nedávno opět pustili do díla. Letos, kdy si připomínáme 100. výročí úmrtí Mikuláše Alše, začala obnova vnějšího pláště na severní straně a omlazovací kůru podstupují i lunety ve foyer. Tak se pojďme podívat, jak jde mistrům práce od ruky. Koncem 18. století se skláři v Poníklé živili foukáním skleněných perlí, určených pro bižuterii. Práce to nebyla zrovna nejlépe placená a tak, když do Čech z Německa dorazil zvyk zdobení vánočního stromku, začali vyrábět ozdoby. Postup je pořád stejný. Trubička se vloží do formy, ta se uzavře, pomocí měchů se do ní vžene vzduch a horké sklo se pak vymodeluje do požadovaného tvaru. Třeba i velikonočního zajíce, jak uvidíte za chvíli. Modrý důl v Krkonoších je mohutné údolí, které vytvořilo několik ledovců. Ze severu ho ohraničuje Studniční hora, z jihu široký hřbet, na západě Luční hora a na východě se svažuje přes boční morénu do Obřího dolu. Jeho nadmořská výška dosahuje až 1200 metrů